Michaela a dneska budeme stavět budovu, kde se bude těžit. Budou tam všechny, jakože goldy, jakože prostě orečka. A já už to tady mám připravený. Chvilku jsem avkoval na mojí farmě. A na dřevo a na listí, jak kdyby prostě všechno super stromu. Mohli jste vidět možná minulé video z Minecraftu, jak jsem vám to tady ukazoval, jak jsem tady hrál. Postavil jsem si tady takovou věc, vím, že je to na nic, ale chtěl jsem jen tak jsem to tady chtěl postavit. Takže vlastně, když si vezmu nějakou věc, třeba tady vezmu teďka hlínu, vezmu si hlínu, aha, tak tady je systém, toho se nevšímejte, to není k žádnému videu. Tak já tady hodím, takhle to, ono se to odplave, že jo, tady, hej kámo, ne, tak, no, že ne, že se to nestalo, pojď sem, tak možná to nefunguje, tak dobře, jak jsem myslel, ale to asi jedno, no jo, dobrý, prostě ono to spadne sem a tady jsou hopry a oni to dají pryč a teďka jsem momentálně dělal to pod tím hoprem, takže mi to vzali. A jdeme na to. Takže, už jsem si to tady trošku víceméně připravil a bude to tady. Chci to fakt udělat jako nějaký hezký tvar, jako kolečka, ale ne dřív, tady potřebuji posekat tady tu blbou trávu, protože mě to tady štve. Takhle, protože do Minecraftu přidali takovouhle blbou trávu, kam. Můžeme se podívat semka. Rád bych jsem za sebou zavřel, ale to asi nepůjde. No asi. Tak teďka, jestli není dole voda, tak já jsem dead. Nejsem dobrý. Takže. Tak, dobrý. Dáme si radši takhle do ruky to tam. Tak. A tady už jsem si to trošku předchystal, nevím, co tady dělá ten iron block, ale už klidně vezmu. Tak, a teďka jenom vyplavu nahoru. Doufám, že se tady neudusu. Já, počkej. Tady jsou vlastně ty patra, každý žil má své a takhle. Tak, a dívejte. Tak, a jsem tady. Jo, a kdyby jsem si to rozmyslel. Kdyby jsem si to rozmyslel, tak můžu že ho skočit tam dolů zase zpátky. Takže to tady mám takhle udělaný. Doufám, že to oceníte. Tak, a máme noc. No tak to ne. Já chci tady na to den, ale. Takže, hele, nemůžu žádný enderperly. To by jsem si mohl do příště získat. Tady něco je. Co to pak tady máme? Jsem to viděl, ty partikly. Kde to máme? Tady byly někde partikly. Kde jsou ty partikly? Tady jsou. Kdo to je? Kdo to je? Kdo to je? Kdo to je? Tady je strašně blbě, nedá se vůbec trefovat. Nějaký vesničan mi to přijde. Kde? Tady. Kamo, kdo to je? Kdo to byl? Podle mě měl něco. Asi Spider, ale to by na mě útočil, že jo? Já furt vyhazuju věci. Nevím, to co to bylo. To je jedno. Jdeme se vyspat. Já se přisunu. Čekejte, já vám chci tady něco ukázat. Ne, už ne. No, chtěl jsem tady, tak dřív to takhle bývalo ještě červený, si pamatuju, když jsem hrál na jiných verzích. Tamhle máme to. No, já už bych se mohl vrhnout konečně k tomu stavění, vy už se tady těšíte. Někdy jsem vyhodil svůj meč. Já tady. Nevím proč vyhazuju svůj ten. Ne! Tak to neudělal Creeper. Že ho mám přesně 2 bloky. Jasně, dobrý. Kámo, proč mi tady odpaluje moji stavební plochu, jako borče, co tady dělá, hodím semínka, možná to bude rychlejší, takže tak. No, překáme to tady, ještě semínka hodíme takhle do díry, tak. No,
A dáme sem 2 shulker boxy. Doufám, že to bude stačit. Máme tady vlastně jeden takhle, druhý takhle. Takže představuju si, že by to mohlo být nějaký kolečko takový, takže zkusíme to. Zkusíme. Takže uděláme si tady pár takových bloků. A tak ještě vezmu si takhle to. Tak. A dal bych sem, že jakože dole to bude takhle. A teďka to jdeme dávat 4. Takhle bych jsem to zkusil dávat. Jako. Zkusíme, hele. Bude to mít takový zajímavý tvar, možná to nebude kruh, takový oval to možná bude, ale to nevadí. Zkusím, za zkoušku nic nedáme, ale vidím, že budeme mít potřebovat dneska fakt hodně dřeva. Takže jenom si potřebuji podívat, tam jsou 4, jo. Jako docela se bojím, že mi to nevyjde, že budu muset ještě na chvilku ávkovat na farmu, protože to jako moc nevypadá slibně. Potřebuji se najíst. Jako bojím se, no, bojím. Takže, hop. Dáme sem tak 4 bloky nahoru. Mezitím budou samozřejmě, že dáme zatím 3. Mezitím samozřejmě budou okna, to se nebojte. Ty okna by se možná taky udělal z růžovém, takže uvidím. Takže, hopa, daví si tam, tak, no hele, ani nám nevyzvá, myslel jsem, že ten stack aspoň bude stačit takhle na tohle, ale ok. Budu si pak muset ještě zajít do shulker boxu. Hop, a jdu si tady do shulker boxu pro další. Kraftíme si aspoň takhle tak zatím, že bude stačit. Samozřejmě, že to nebude stačit na celý, ale aspoň na něco to bude stačit. Protože chci to, aby to vypadalo jako takový hezký, jako růžový. Z růžových bloků jsem ještě nestavil, takže a každá barva by se měla samozřejmě jednou vyzkoušet, takže to uděláme šlup, takhle, vykraftíme si zase 44 bloků, to nám bude stačit, aby jsme to dostavili. Ještě bude samozřejmě ještě jedno patro, takže to ještě, no ne, ještě to nebude stačit, dobře, tak jsem to zase podcenil moc. Tak a viděl bych jsem to, že to bude takový 56 bloků. No, to bude méně podle mě. Tak. Já doufám, že aspoň tato série bude k něčemu dobrá. Že prostě tady udělám. Doufám, že prostě z toho bude dost lajků. Jako, vím, že nebudeme mít asi dost odběratelů, ale zkuste to poslat jako svým kamarádům, ať mi dávají lajky taky. Ať aspoň vím, že ta tvorba na YouTube tady jako mě bude docela bavit, když budu mít lajky, takže jo, bude videa vycházet víc a víc. Samozřejmě myslím, že teďka videa vychází mnohem víc, než asi by mohly vycházet. Ale baví mě to, takže to je dobrý. Takže dáme si tady 2, 4, 6 blok sem. 2, 4, 6, 8, 10, 2, 4, dáme sem, 6, 8. Nebude to úplně prostřed. Zkrátka to jsem nechtěl. Vypadá to, že to je prostřed. Ne, nevypadá. Ještě toto posunu o jedno. Tak, teďka. Jo, teďka už to vypadá, že to je prostřed. Takže to tady takhle zničíme.
Takhle. Sakra, toto jsem nechtěl zničit. Tak, uděláme tady pořádnou takovou vstupní bránu. Uděláme tady aspoň trochu hezky. Tak, šlup. Děláme takhle dvojitý dveře. Tak, a ještě budu potřebovat nějaký ty bloky. Vykraftíme si tady pár bloků. Hop, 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 hop. Tak. A jdeme na podlahu. To bude hodně rychlý tady s touhle lopatou mojí, takže bude hodně easy. Děláme to tady. Ta lopata je nejrychlejší na světě, kterou jsem kdy viděl asi. Rychlejší lopatu jsem nikdy neviděl. Poteče nám tady trošku voda, to nám vůbec nevadí. Možná to tady trošku překopu, ale to taky nevadí. Tak. To bude krása, to bude krása. Samozřejmě tohle budou 2 díly, takže tady chvilku budu natáčet toto. Bude to začátek videa a hnedka vydám 2 díly. Tohle je vlastně první díl, ale nebojte, hnedka to bude druhý díl, takže až to, když budete vlastně mít dokoukaný tenhle, tak hnedka se můžete podívat na další, protože to tam bude hnedka daný. Protože YouTube chce, aby ty videa byly jenom 15-minutový a já teďka nechci dělat jako tu jejich nevím co, tam oni po mně chcou, ale jsem línej to dělat. Přiznám se, jsem línej. Jo, tady je za to 400 za tu hlínu. Takže to mluvám se, že jsem to teďka stopla. Trošku jsem spohl s kamerou, ale potřeboval jsem jenom něco udělat rychlově. Šup, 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 můžeme si zase dojít semka do našeho shulker boxu. Odhodím tady to. Kus hlíny. A doděláme to tady. Tady máme hezký tu podlahu. A víte co? Mohli bychom to udělat z dupového dřeva, tu podlahu, ale já nevím, jestli je tady někde dub. Nebo dub, ne dub. Sakra, to jsem nechtěl. Kde mám raketky tady? Já nevím, jak se to jmenuje. Bříza, jo, bříza, tak. Stačí mi jeden sapling, prosím, sapling. Tak až to najdu, tak já se vám ozvu. Takže mám to. A tohle už bude ale na druhém díle. Asi uděláme jenom vnitřek, takže zatím se uvidíme u druhého dílu.